Je K. Doravsky, člověk dobývá Himaláj. Část šestá. První výprava zkoumá Ivrist. V době objevení Ivristu a ještě dlouhá desetiletí potom, alpinismus Himaláj vůbec neexistoval. Jak je známo, jeho prvé počátky připadly teprve na 80. a 90. léta minulého století. Kdy byly podniknuty výpravy V.V. Grehema a V.M. Conveye, D. A. A.F. Mameryho a jiných. Přestože se jim nepodařilo dobít ani jediného známějšího vrcholu, zrodila se již tehdy myšlenka zaútočit na nejvyšší horu světa. Vyslovili známý anglický alpinista Clinton Dent v článku otištěném tištěném v měsíčníku. 19th century roku 1892. Následujícího roku se chopili iniciativy znamenití znalci Himaláje C.G. Bruce a F.R. Jung's House Band. O něco později začal schánět účastníky pro zamýšlenou výpravu Owen Glyne Jones, avšak jeho plány zmařila smrt v horách na Den Blanche v roku 1901 ví Martin Conway prodiskutoval možnosti výpravy a propagoval na přednášce před posluchači Alpin klubu její uskutečnění. roku 1905 vyzval indický místokrál Lord Curzon královskou zeměpisnou společnost a Alpin klub ke společné akci v této věci. A tak byl roku 1906 založen výbor pro výpravu na Mount Everest, který přednesl britské vládě oficiální žádost, aby projednala svolení příjezdu na území Nepá Nepálu. Everest totiž leží na hranici Nepálu a Tibetu, dvou zemí tehdy uzavřených pro Evropany. Bez politického nátlaku britské vlády nebylo ani pomyšlení, že by se před výpravou otevřely hranice. Britská vláda tehdy odmítla svou podporu a tak celá věc spadla. Stejný nezdar stihl roku 1909 pokusy Ludvíka Amádea knížete Abruského. Kapitán G.B.L. Noel se pokoušel roku 1913 proskoumat na vlastní vrub přístup k Iveristu od tibetské strany. Pronikl tam přestrojení byl však brzy odhalen a přinucen k návratu. Na rok 1914 byla již plánována oficiální výprava pod vedením generála Lauringa a však její uskutečnění znemožnilo vypuknutí první světové války. Když skončila, chopil se kapitán Noel z novou iniciativy. Jeho přednáška v Královské zeměpisné společnosti byla počátkem akce podnikané společně s Alpin klubem. Vzniklo Joint Eurist Committee v čele se Sirem Francisem Young, Young Bendem. Úsilí komise konečně získalo diplomatickou podporu britské vlády. Nepál sice vstup odmítl, za to se podařilo získat souhlas Dalajlámi díky osobní intervenci Sira Charlesa Vela, vědce, který prožil v Tibetu řadu let a získal si důvěru vládnoucích vrstev. Tato okolnost je důvodem, proč sedm posobně následujících výprav, podniknutých v meziválečném dvacetiletí, nastupuje cestu k Ivristku obrovskou čtyřtýdenní oklikou přes Tibet místo nejkračší cestou přes Nepál. A toho, a důsledek toho budou marně útočit na severní úbočí hory. První výprava se mohla vydat na cestu kolem roku 1921. O Ivristu se tehdy vědělo méně, než jsme zatím uvedli v této knize. Ani cesta příchodu na místo, ani okolní ledovcová údolí, ani průběh hřebenů a přesná poloha vrcholu nebyly známy. A tak hlavním cílem první výpravy bylo zmapovat a vyhledat přístupové cesty i trasy příštího útoku na vrchol. Stejně minimální byly vědomosti o klimatických podmínkách. O vlivu výšky na lidský organismus, o taktice dobývání nejvyšších hor a konečně o nesnázích, na něž tam horolezec narazí. Všechny tyto činitele byly šmahem podceňovány. Dokonce ani ti, kdo je znany, neuvědomovali si v celé šíři rozsáhlou problematiku dobývání takových hor. Conway, ku příkladu, vyslovil v roce 1901 názor, že dobytí Ivristu narazí pouze na obtíže politické a finanční. A jakmile ty budou odstraněny, bude hora dobyta za dvě, tři léta. Frischfield nevěřil, že nízký tlak by mohl být překážkou a ujišťoval, že dobrý alpinista v dobré fyzické formě výjde z dobře zásobeného tábora, nemusí se ohlížet na řídký vzduch na žádné hoře světa. Výprava, výpravu, které se říkalo průzkumná, vedl průkovník C. K. Howard Berry. Skrádala se ze skupiny alpinistů. Byli to doktor A. M. Kellas, Harold Reburn, George R. Mallory a J. H. Ballock. a skupiny vědecké tam byly fotografové H. T. Morsheed a A. O. Wheeler, geolog A. M. Heyron a lékař doktor. A. F. Wallaston. Cesta na místo byla velmi dlouhá, asi 300 kilometrů. Z Darjeelingu, poslední železniční stanice v severovýchodní Indii, vykročili 18. května. Předtím bylo nutno projít údolím řeky Tisty, nížinatým tropickým sykymem. Pochod pokračoval v přívalech dešťů. Dávkami chininu, který stále užívali, chránili se účastníci výpravy před útoky malárie. Následoval první výstup z údolí horní tysty do vysokého sedla Dželepla ve výšce 4385 metrů na tibetské hranici. Už tady se vyskytly vážné organizační těžkosti, neboť muly nesoucí zavazadla výpravy zvyklé na nížinu Indie v horách úplně selály. Stovku těchto zvířat bylo nutno vyměnit za místní nebo je nahradit jaky. Z průsmyku Jela se stoupila výprava do první větší tibetské osady, Pahary Dzongu v dolině Čungy. Následoval nový výstup na vysoký Tang -la, 4643 metry, za nímž už se prostírala tibetská planina. Den za dnem se pohybovali pouští po karavaní cestě za neustávajících chladných větrů, ženoucích oblaka prachu, který všude vnikal a strpčoval jim nesmírně život. Smutné panoráma z kanaté pouště oživovaly pouze výhledy na bílé ledové přízraky na jižním obzoru. Po dvou týdnech pochodu dospěla výprava do Velké osady Kempadzong ležící v půli cesty. Tu je stihla těžká ztráta. Smrt doktora Kelese. Již několik dní trpěl průjmem. A přestože byl vysílen, jeho zdravotní stav nedával důvod k obavám. Zemřel z nenadání za příznaků srdeční slabosti. Tak zakončil svou dlouholetou činnost vynikající badatel fyziologické chemie a velký průkopník Himálajismu. Byl pohřben nedaleko Kampa Dzongu na místě, odkud bylo vidět mohutné štíty, jichž dobil Paul Hunry, Jumo a Kanchenjajo. Výprava pokračovala v cestě, aby dne 19. června, po měsíci strasti plné pouti, zřídila základní tábor v Tingri Zongu osadě na jihozápad od ledovců. Hned na začátku bylo horolezecké družstvo znovu oslabeno nemocí a nutností poslat zpět Rydberna. Zůstala tedy pouze dvojice Malory a Balok a skupina topografů. Přesto vykonali v nejbližších třech měsících obrovský kus práce navíc v údobí nepříznivého monzunového počasí. Navštívili postupně všechna údolí na severní a východní hraně straně Ivristu, zmapovali přibližně 40 000 km čtverečních terénu, zjistili existenci a polohu, a pojmenovali desítky hor, průsmiků a ledovců. Do této doby se mapy okolí Ivristu opírají značnou měrou o baratelskou práci této první průzkumné výpravy. Malory a Balok obrátili své prvé kroky přímo k Ivristu. Především navštívili ledovec Ronku hlavní, aby získali přehled o terénu vystoupili na rearing do výše 6879 metrů, který se tyčí nad ním. I hned jim bylo jasno, že klíčovou pozicí pro pokusy o útok na vrchol musí být sedlo na sever od něho, které taky pojmenovali Severní sedlo, Chang La. Ale od západu se jim zdál přístup k němu nemožný pro přílišné nebezpečí lavin. Zatoužili tedy podívat se na jižní stranu hory. V hlavním hřebenu na jihu od ledovce Rongbuk hlavní viděli dva dobře schůdné průsmyky. Bližší Everestu pojmenovali Lho La, tedy jižní sedlo, nevhodný název, protože leží od, sever, od Everestu právě na západ. Vystoupili napřed na vzdálenější, položený mezi Pumory, tato hora má výšku 7145 metrů a Langtrens Trends 6697 metrů. Z tohoto místa skutečně spatřili druhou stranu Ivristu, ledovec Kumbu, jeho obrovský ledopád a velký ledovcový kar mezi skalními stěnami. Ale stejně sestup do obou sedel na Lhola vystoupil pak sám Balok na nepálskou stranu jako cesta před ledopád kundu, eh, Kumbu do horního kotle, jemuž Mallory dal velský název Wester Kum, tedy západní kotel, se jim zdál zcela nemožný. Bylo tedy nutno hledat přístup na Čangla od východu. A tu se přichodilo něco, co mělo pro výpravu nepříjemné následky. Mallory i balok přehlédli dolní ústí ledovce Rongpu k východní, vedoucího, jak známo, pod severní sedlo a teprve po několika týdenním bloudění po údolích Karma, Kančung a Karta se dostali na Lhakpa La ve výšce 6766 metrů, odkud konečně spatřili východní svahy Chang La i cestu, která k ním vedla. První lidé, Balok, Melory a Wheeler s snosi, nosiči, stanuli v sedle 6985 metrů vysokém až 24. září. Odtud se pro horolezce rýsovala další cesta výstupu. Po širokém žebru na severovýchodní hřeben, který vede k vrcholku. Zdála se nejschudnější ze všech, o nichž dosud uvažovali. Úkol výpravy byl tedy splněn. Topografie Iveristu byla jasná. Mount Iverist je trojhraná skalní pyramida, zbudovaná z usazených hornin se zřetelným vrstvením, klesajícím šikmo od jihu k severu, což tvoří špatné taškovité zvrstvení severních svahů. Hora má tři hlavní vrcholy. A hřebeny. Jižní, vlastně jihovýchodní, klesající k vysokému sedlu ve výšce 7986 metrů, oddělujícímu Ivrist od Loce, Tato hora má výšku 8501 metrů, západní, klesající k průsmyku, kterému dal Melory jméno Lho -la, a který nyní nazýváme Kumbula ve výšce 6600 metrů, a konečně severovýchodní, táhnoucí se k hlakpa La ve výšce 6766 metrů. Právě od výrazného ramene tohoto hřebené v bodu 8393 metry odděluje se k severozápadu široké žebro kresající k čankla. Souhlasně s tím má i Iverist i tři stěny. Severní, od ledovce hlavní rongbuk, jihozápadní od horního kotle ledovce Kumbu, obě převážně skalnaté a východní, převážně ledově sněžnou, spadající obrovským 3500 metrů hlubokým srázem na ledovec Kang Chung. Z druhé strany Chang se tyčí satelit Ivristu Changce 7538 metrů, který odděluje dva ledovce. Hlavní rongbuk od východního, spadajícího ostatně také k severu. Průzkupná výprava také pomohla utvořit představu o klimatických poměrech. Nejlepším údobím pro vrcholový nápor se ukázalo jaro, především měsíc květen a prvé dny června. V tomto období jsou skály i vrstu očištěny od, zimní sněhu, zim, od sněhu zimními větry. A krátkého údobí pěkného počasí těsně před příchodem Monzunu, který může být využitok k pokusům o výstup. Dva útoky, dvě porážky. Dobyvatelskou výpravu navrhli Angličané na příští rok 1922. Vedoucím se stal C. G. Bruce jako vynikající organizátor a Himálaje. Účastníkům výpravy patřil i zkušený vítěz nad Trishulem, doktor J. Longstaff a vedoucím skupiny horlesů byl plukovník Edward L. Strat. Expedice se zúčastnili horolesci Major E. F. Norton, T.H. Summerwell, Dr. A. A. V. Wakefield, specialista pro kysíkové přístroje, a výborný horolezec George Igor George Finch a konečně nejmladší J. R. Mallory, narozen roku 1886. Topografické práce měl opět provádět major Morzid a fotografem byl kapitán G. B. Noel. Záležitosti transportu řídili C. C. Crawford kapitán Geoffrey Bruce a kapitán C.J. Morris. Z Darjeelingu vyrazili podle plánu již 26. března a základní tábor založili v údolí Rongbuk ve výši asi 5000 metrů již 1. května. I hned byly zřízeny postupné tábory na ledovci východní Rongbuk, první ve výši 5400 metrů, druhý ve výši 6000 metrů, a třetí jako předsunutou bázi ve výši 6400 metrů. V sedle Changla e byl zřízen tábor čtvrtý, který byl již dne 17. května vybaven dostatečným množstvím potravin a výstroje pro útok. Z tohoto tábora nastoupili k prvému náporu Mallory, Morsey, Norton, Somerville a Nosiči. Dne 20. května dosahují výšky 7600 metrů kde zakládají tábor a posílají nosiče zpět. Příštího dne se trojice horolesců bez, morřída, který onemocněl, vydává na cestu k vrcholu, plná nadějí, ale jak se ukázalo, předčasný. Tempo pochodu bylo neobyčejně slabé. Horolesci si nevzali kyslíkové přístroje, k nímž neměli ani důvěru, ani chuť. Po 6,5 a půl hodinách výstupu Dosáhli výšky 8225 metrů. Naděje, že na vrchol vystoupí, než padne noc, se rozplynula. Museli se vrátit. Při sestopu na Čankla La uklouzl jeden z alpinistů na sněhu a strhl sebou dva další. Naštěstí se Melorimu podařilo lanem obtočeným kolem cepínu zaraženého do sněhu, zadržet pád který by musel skončit smrtelně pro celou čtveřici navázanou na jednom laně. Ve stavu krajního vyčerpání dospěli po dalším bloudění ve tmě do tábora v sedle až ve 23 hodiny. Výsledkem náporu byl výškový rekord o 700 metrů vyšší než doposud rekordní výkon knížete Avruského při výpravě na Čogolísu roku 1909, jakož i zkušenost, že horní náporový tábor musí ležet podstatně výš. K druhému útoku se zatím v Čánkala připravovalo družstvo, v němž byli Finch, Geoffrey Bruce a nosiči Téčbír a Bury. Bylo daleko slabší než předcházející. Mělo totiž pouze jednoho zkušeného alpinistu, Finche, zatímco dva další byli nováčci na rychlo zasvěcení do užívání želez a cepínů okolnost, že alpinisté byli tak nerovnoměr, neroz, nerovnoměrně rozděleni, není dobrým svědectvím pro vedení výpravy. Plným právem píše pak Dierenfurt. Skutečnost, že pro nejvyšší velehorský úkol na světě, pro cíl tužeb tolika dobrých alpinistů, musel být užito nováčků, hraničníci pod našich představ, téměř z lidí. Finčová skupina měla poprvé v dějinách alpinismu použít kyslíkových přístrojů. Při transportu byly značně poškozeny a jedině Finčový znalosti mechaniky umožnili, že jich vůbec mohli použít. 25. května odstartovali na Čonkla, přičemž Finče, podle zkušenosti z předchozího pokusu, chtěl založit pátý tábor ve výši 8100 metrů. Náhlá změna počasí bohužel ho přinutila, aby se zastavil již ve výši 7770 metrů a poslal nosiče dolů. Ve stanech postavených na rychlo a proto špatně a na nevhodném místě vyvakovala náporová trojice po dvě noci a jeden den v prudkém uragánu, který polevil až kránu třetího dne. Finch později vyslovil názor, že jedině užití kyslíku jim umožnilo přečkat druhou noc a dokonce ještě uchovat síly k dalšímu pochodu. Jakmile ráno 27. května utichá výšice, zahajuje naše trojice výstup na vrchol. Nosič Téčbír s nákladem zásobních kyslíkových bomb se zhroutí a musí se vrátit z výšky 7925 metrů. Finch a Bruce pokračují vytrvale dál. Sílící vítr je ve výši 8100 metrů, opět nutí ke změně směru. Místo, aby šplhali přímo vzhůru k severovýchodnímu hřebeni, začínají traverzovat po severních svazích vpravo, tedy k západu, po plotnách pokrytých čerstvým sněhem. V poledne dosahují výšky 8326 metrů. Avšak krajní vyčerpanost Bruseho, jehož kyslíkový přístroj byl poškozen, rozhoduje o návratu. Sestup pokračuje tak rychle, že se již v 17 hodin odpoledne ocitají v táboře 2 o 1800 metrů níž. Lepší výsledek, dosažený slabší skupinou i ostré tempo sestupu, je třeba přičíst na užití kyslíku. Po krátkém odpočinku měl následovat třetí nápor. Napadl již první monzunový sníh, přesto však Mellory a Summerwell 7. června s pomocí Crawforda, doktora Wakefielda a 14 nosičů vykročili. Když v několika družstvech navázaných na lana vystoupili již pod Chang La, zřítila se z úbočí obrovská sněhová lavina a všechny je strhla. Horlesům a polovině nosičů se podařilo zachránit. Sedm šarpů bohužel nalezlo pod lavinou smrt. Pro výpravu to byla krutá rána. Odpovědnost za osody nosičů, kteří se v plné důvěře svěřili vedení horlesů, neznajíce nebezpečí hor, padla nyní plně na všechny. Ani sami horolesci neznali ještě himalajské podmínky. Je nepochybné, že ve chvíli příchodu Ponzů, bylo již na třetí nápor pozdě. I Ivrist tedy pohltil prvé oběti. Jejich jména byla verita na skromném náhrobku postaveném na okraji ledovce Rongbuk a byla tam jména: Rhabka, Pasang, Pema, Sange, Temba a Dorže. Avšak oběti... Avšak oběti neodvrátí lidi od činu. <kly> další výprava byla připravena již o dva roky později, tedy v roce 1924. Jejím vůdcem měl opět být generál Bruce, který však hned při pochodu s Kimem onemocnil malárií a jeho funkci přezal podplukovník E. F. Norton. Po třetí se účastnil Mallory, po druhé Geoffrey Bruce a Samrover. Skupinu alpinistů doplňovali Noel E. Odell, Bentley, Padham, G. P. Hazard a Andrew S. Irwin. Lékařem výpravy byl doktor Hingston, fotografem opět kapitán Noel, spojovacím důstojníkem byl O. Shep Beer. Již 29. dubna byl zbudován základní tábor na Rongbuku, a za následující tři dny tábory na ledovci. Hned potom se rozběsně na divoká vychřice s mrazy až 30 stupňovými. Účastníci hodně zkusili při zakládání táborů a transportu zásob. Téměř všichni se roznemohli. Vůdce byl přinucen nařídit návrat na základnu, zaplacený ztrátou dvou nosičů. Jeden z nejlepších v té době, Šamšér, zemřel na následky výronu krve do mozku. Druhý pak man na jakousi infekci. Když si odpočinuli a počasí se zlepšilo, vystoupili konečně dne 20. května Mallory a Norton na Čanklá. Zjistili, že je podstatně obtížnější přístup do sedla, pod nímž protěla velká rozsedlina napříč celé úbočí. Ve srázných ledových žlebech položili lanová zábradlí a příštího dne dovedli do průsměku 12 nosičů s náklady. Ale opět je špatné počasí přinutilo k návratu. Když se stoupili do tábora číslo tři, zjistili, že chybějí čtyři nosiči, kteří přes zákaz zůstali v průsměku nebylo možno je tam nechat bez pomoci a tak po celý příští den vedou Mallory a Norton záchranou akci a za mimořádně velkého nebezpečí lavin přivádějí všechny čtyři nosiče dolů. Vyčerpání musí couvnout až do základního tábora. Výprava ztratila hodině času. Monzun mohl přijít každým dnem. Až koncem května vystoupila vrcholová skupina po druhé na Čankla. Zkušenosti předchozí výpravy ovlivnili rozhodnutí zbudovat nad sedlem nikoliv jeden, nýbrž dva tábory. Dvě dvojice měly jít jedna po druhé. Melory a Bruce založili 1. června tábor 5 ve výši asi 7700 metrů. Příliš nízko, ale nosiči odmítli další výstup. 2. června dorazili do tohoto tábora Norton a Summerwell se čtyřmi nosiči, aby se příštího dne posunuli dál a založili tábor 6 ve výši 8145 metrů. Nosiče poslali zpět a sami zůstali ve stanu lidmi nejvýše postaveného bivaku. 4. června pokračovali ve výstupu bez kyslíku. Nesměřovali přímo k řebení, traverzovali pohybující se po systému polic ve žluté skále, takzvaný yellow slabs, žluté police, které protínají stěnu v pravo šikmu zůru. Výstup pokračoval neobyčejně pomalu. Ve výši 8540 metrů odpadl Summerwell pro vyčerpanost. Norton pokračoval dále, avšak za hodinu dosáhl pouze 30 metrů výšky, a něco přes 100 metrů vzdálenosti. Jeho touhou bylo udělat bez odpočinku 20 kroků. Podařilo se mu dosáhnout maximálně 13 kroků. Je 13 hodin, musí se vracet, protože by před nocí na vrchol nedospěl. dosáhl výšky 8570 metrů. Na zpáteční cestě se Norton a Somerville křižovali s Melorym a Airvinem, směřujícími z hůru, kteří večer vystoupili do tábora 5 z 8 nosiči a následujícího dne se čtyřmi nosiči do tábora 6. Tam přenocovali a odtud zahájeli 8. června vrcholový nápor s užitím kyslíkových přístrojů. Rozhodli se jít jinak než Norton, totiž přímo k severovýchodnímu hřebeni a po něm k vrcholu. Téhož neodell, který nocoval v táboře 5, vystoupil sám do tábora 6 a dokonce ještě výš. Viditelnost byla omezena mlhami, ale kolem 13. hodiny, když svahy hory z části vystoupily z mlh, spatřil Odel 2 body na sněhovém poli pod takzvaným druhým výšvihem hřebene Everestu ve výši asi 8600 metrů. Zdálo se mu, že se body pohybují, čili že to musí být Melory a Irwin a že jsou tak daleko níže, než by v tuto hodinu měli být. Snášející se mlhy rychle zahalili Odelovi výhled. A to byla poslední zpráva o Malorym a Irvajnovi. Nevrátili se. Ale jak a proč zahynuli, zůstane navždy tajemstvím. Nespočetné úvahy o tom, nepřekračují hranici nepře nepodložených dohadů. Můžeme však pokládat za jisté, že vrcholu nedosáhli. Tuto tezi potvrzuje skutečnost, dokázaná později, že po cestě, kterou si nezvěstní zvolili, totiž přímo k řebení je vrchol nedostupný. Smrt Meloryho, hrdiny tří prvých výprav na Ivrist, vyvolala v horolezeckém světě obrovský otřes. Byl to totiž alpinista největšího formátu, daleko široko známý svými publikacemi, svědčícími o hluboké lásce k horám a k přírodě. Jeho jméno se po zásluze stalo symbolem nezištného a ušlechtilými ideály protknutého hororesce. Cené zkušenosti Tři doposud vylíčené výpravy tvoří v historii bojů o nejvyšší horu světa Jakýsi samostatný celek. Nebyli sice korunovány vítězstvím, ale jednak umožnili důkladnou orientaci v celém problému Ivristu. Jednak přinesli skvělý rekord výstup na 8570 metrů bez užití kyslíku. Je to dosud rekord nepřekonaný. Lepšího výkonu a to s užitím kyslíku měla dosáhnout až vítězná výprava. To mluví samo za sebe. To jsou, tu jsou zkušenosti získané prvními třemi výpravami. Před bylo neodvolatelně pohřbeno tvrzení, že dobytí nejvyšší hory je problém povahy finanční, že je technicky snadné, že si na slazí hory lze svobodně volit libovolnou cestu. Ukázalo se, že od severu jsou teoreticky možné pouze dvě cesty. Pohřebení, kudy šel Melory, a traverzem do Veliké Rokle, jako šel Norton. Obě tyto cesty, zvláště v horních partiích, jsou technicky velmi obtížné a přitom nebezpečné, zvláště při čerstvě sněhové pokrývce, protože skále je nepříznivě vrstvena. Přesvědčili se také, že o úspěchu výstupu rozhodují nevýdaně proměnlivé sněhové podmínky. Ve výškách přes 8000 metrů sníh nefirnovatí, protože na povrchu nikdy netaje. Podléhá pouze sublimace, tedy vypařování, což působí, že je mimořádně sypký a kyprý. Naprosto se nespojuje s podkladem. Skály jsou očišťovány od pouze výchřicemi, které jej smetají do údolí, tvoří se nad hřebeny a vrcholy obrovské závoje nejednou i celé kilometry dlouhé. Vychy také dovedou sníh tvrdě upěchovat v jamkách úžlabin, na stěnách i na skalách řebene. Ukázalo se, že údobí dobrého počasí umožňujícího akce je krátké a nejisté, avšak i tehdy často dochází k vánicím. A hlavně, jsou vzácné dny bez západních větrů, které se mohou stát příčinou pohromy, i kdyby všechny ostatní podmínky byly sebepříznivější. Konečně byl pozitivně rozřešen problém života a práce člověka ve výškách nad 8000 metrů. Ukázalo se, že aklimatizační schopnosti lidského organismu jsou větší, než předpokládala řada vědců, fyziologů. Nebyl definitivně rozřešen spor o úhlu kyslíku. V podobných vysokohorských akcích. Výsledky dosažené horolezci užívajícími kyslík nebyly o mnoho lepší než výsledky dosažené jejich druhy, kteří kyslíku neužívali. Tempo pochodu bylo rozhodně rychlejší, ale značná váha kyslíkového přístroje, téměř 16 kg, byla pro horolezce velkým břemenem. Připojili k tomu, že přístroje, jak se ukázalo, jsou velmi choulostivé na nízkou teplotu a snadno se při transportu poškodí, nelze se divit, že většina horlesů na kyslík raději nespoléhala. Při těchto výpravách byla konečně vytvořena taktika horských akcí od té doby beze změny užívaná při velkých himálajských podnicích. Alpinisté se přitom přesvědčili, že rozhodujícím pro úspěch je transport nezbytného a neobyčejně bohatého nákladu z hlavního tábora do táboru vyšších. A tak se dostala do popředí úloha Velehorského nosiče. 8570 metrů. Hranice možnosti pro severní cestu. Výpravy na Ivrist nesmírně oživily zájem o Himálajzmu. Byly-li dříve velké výpravy v Himálaji vzácností? Pak již ve 20. a 30. letech byly čím dál hojnější a okruh zájmu o Himalaj se rozšířil očetné další národy. A tak za desetiletí 1912 až 1921 bylo podniknuto 15 prach a v letech 1930 až 1939 jich bylo už 69. Do roku 1921 bylo dobyto tří sedmitisícových hor a po roce 1924 do počátku druhé světové války jich bylo dobyto 20. Zatím se však pohroma v roce 1924 odrazila negativně na problému i v Ristu. Angličtí horolezci nemohli řadu let získat souhlas k nové výpravě ani od své vlády, ani od Tibetu trpělivě vyčkávali a úzkostlivě hlídali, aby je nějaký jiný národ, třeba Němci, jejichž alpinismus prodělával tehdy obrovský rozmach, nepřipravili o jejich téměř monopolní postavení. Dalajláma vláda motivovala odmítnutí náboženskými důvody. Božstvo zřejmě nechce dovolit, aby se lidé dali nahoru, jestliže je dvakrát potrestalo smrtí. Teprve v roce 1933 se uskutečnila nová výprava. Jejím vůdcem byl zkušený znalec zimálá Hugh Radlič. Rad výprava široce zorganizovaná se skládala z devíti horlesů: F.S. Smyth, E.E. Shipton, C.J. Crawford, Percy Wynne, Percy Winn Harris, L.R. Weiger, J.A. Longland, T. A. Brocklebank a doktor C. R. Green. Dále pak E. C. J. Byrne. Tři vedoucí transportu byly to Schieber Bastid a Woods Johnson. Byl tam lékař doktor McLean a radistoje Eric Thompson a B. a Smith Windham. Již 16. dubna byl založen na Rongbuku hlavní tábor. Ratlič byl zastáncem důkladné aklimatizace a proto s náporem nepospíchal. 15. května byl obsazen tábor 4 na Chang a o týden později byl založen tábor 5. Museli jej však opustit pro nepříznivé počas. Teprve 28. května Win Harris Roger, Bernie, Longland a s nimi 12 nosičů obsadili definitivně tábor 5 a následujícího dne Vin Harris, Weiger, Longland a 8 nosičů stačilo rozbít tábor 6 ve výši 8350 metrů. To jest zatím výše než kdykoliv předtím. <kly> Co nedokázali dvě předcházející výpravy, Podařilo se nyní poměrně snadno. Je charakteristické, že v horolezcích, horolezectví, ostatně nejen v horolezectví, výkony již jednou dosažené bývají později opakovány snáze a vyžadují menší fyzické i psychické námahy. Jako by byly lehčeji dosažitelné, přestože objektivní obtíže zůstávají přece bez změny. Tentokrát měla zvlášť příznivý vliv na úspěch ještě jedna okolnost zkvalitnění horolezeckého píciku šarpů. Za posledních devět let stačil virus typ šarpy nepřekonatelného himalajského nosiče spolehlivého druha horlesu. Ang Tarke, Dacering, Nima George, Ang Cering, Kipalama, Ceringtark Tark a Rinzing tím, že dosáhli výšky 8150 metrů, utvořili šarpský rekord, který dlouho nebyl překonán. Z tábora 6 nastoupili dne 30. května k náporu Win Harris a Vigas. Rozhodli se, že půjdou po stopách Malloryho a Irvena po ařebení a na této cestě skutečně našli jejich stopy. Tak ve výši 8450 metrů kousek pod řebenem narazili na cepín, se znaky výpravy z roku 1924 nepochybně majetek jednoho ze dvou zahynulých horolezců. Protože se žádný horolezec s cepinem nerozloučí dobrovolně, svědčí tento nález rozhodně pro teorii zřícení a proti tezi o zmrznutí při noclehu. Když došli pod druhý výšvý hřebené, zjistili Harris a Víger, že jej nelze svést. Tvoří jej totiž svisle zříznutá, nepřízněně vrstvená skála, vysoká 50 metrů. Nadarmo se pokoušeli obýt výších úzkým, exponovaným žlebem. Při těchto pokusech ztratili tři hodiny, než začali traverzovat, podobně jako před devíti lety Norton, ke středu stěny. Dospěli do velké úžlabiny a překročili ji. Hluboký prachový sníh jim nedovoloval rychlý pohyb. Bylo již pozdě, a museli se tedy rozhodnout pro návrat víceméně z téhož místa jako kdysi Norton. V táboře 6 se zatím usadilo druhé vrcholové družstvo, které tvořili Shipton a Smythe. Celý den 11. května strávili ve stanu, bojující s rozběsněným vychrem. Teprve 1. června ráno mohli podniknout výstup. Shipton se bohužel roznemohl a musel se i hned vrátit. Smythe sám pokračoval cestě. Šel Nortonovým traverzem a dospěl na totéž místo jako Harris a Víge před dvěma dny. Sypký s podkladem nespojený sníh ho ale přinutil k návratu. Zajímavé jsou zprávy Smytheho o halucinacích, když se o něho pokoušeli, když sám podnikal výstup. Přestože věděl, že Shipton odešel, měl ústavičně pocit, že kdo si jde za ním a že ho jistí. Když se zastavil, aby si odpočinul, rozdělil jídlo na dvě poloviny. A byl přímo ohromen, když spatřil, že jeho druh s ním není. Kromě toho dlouhou dobu pozoroval dva draky, podobné upoutaným balónům, pohybující se nad hřebenem ivristu, které zřetelně pulzovaly, až konečně zmizely za stěnou mračen. V dobré kondici, sestoupil Smajt do tábora 6, ale nechtěl jít se Šiptonem dolů, mýbr zde zůstal přes noc. Třetí noc ve výši 8350 metrů. Spal výborně 13 hodin a ani si neuvědomoval, že poškozenou stěnou stanu navál vítr dovnitř sněhovou závěj, která ho úplně přikryla i se spacím pytlem. Příštího dne sestupoval ve vánici to právě nastal monzun a ustavišně padající sníh přinutil výpravu k ústupu. Musíme ještě připomenout, že tentokrát nebylo užito kyslíkových přístrojů, protože k ním horolezci neměli důvěru. Rok 1933 přinesl rovněž první přelet letadla přes vrchol Ivristu. Dokonale zorganizovaná a velkory připravená výprava anglických letců Takzvaná Houston Mount Everest Expedition zřídila základnu v blízkosti města Purnea v Indii ve vzdálenosti 260 km od Everestu. Byly provedeny dva skupinové přelety vždy po dvou letadlech ve dnech 3. a 19. května. Byly skvělým prvním leteckým rekordem tohoto typu. Přinesly dosti hezkou fotografickou kořist ale horolezecky tento problém pochopitelně neposunuli nějak před. Ivris se brání nepohodou. Zatím však působil tento problém na mnoho lidí přímo fascinujícím kouzlem. Podle samotářsky na nadšenec, dokonce snad maniak, Morris Wilson, bez jakékoliv horské zkušenosti, nemaje potuchy o nesnázích, proklouzl potají na jaře roku 1934 v přestrojení do Tibetu. V průvodu pouze tří nosičů dospěl na ledovec Rongbuk k místu, kde stál tábor 3 při poslední výpravě. Protože se šerpové zdráhali dále, poslali je zpět. Horoleze samotář si představuje, že pouhá síla vůle dovede překonat všechny překážky. Několikrát se nadarmo pokouší proniknout na Čanglá nachází zásobu potravin, kterou tam zanechal ratlič a toho zachraňuje před hladem. Konečně se fyzicky zroutí a umírá ve svém stanu. Nosiči, jak tvrdili, čekali na něho podle úmluvy pod Lidovcem, ale nenapadlo je jít mu na pomoc. To nesvědčí o jejich kvalifikaci. Věznovo tělo a vedle něho přesně vedení deník, našla teprve anglická výprava z roku 1935. Protože dalaj povolení k zorganizování velké expedice došlo pozdě, bylo využito k vyslání malé nahonem sestavené výpravy, jež byla považována za výpravu průzkumnou. Měla provádat podmínky v době Monzunu a po něm a orientovat se o možnosti jiné cesty výstupu, vedl Eric Shipton a účastnil se i pět horasů. V. Bryant, H. Kempston, V. Tillman, B. Warren, H. Wigram a topograf Michael Spender. Mezi 16 nosiči šarpy objevil se nováček 21. letý Tenzing Norkey Beauty. Zapamatujme si toto jméno které od toho dne najdeme v seznamech šesti dalších výprav na Ivrist. A čím dál, tím blíž vrcholu. Tensing Norkej Butia. Podle programu nepospíchali k hory. Byla zkoumána další území na východ a severovýchod od ní. Ale osud jim provedl zlomyslný žart. Toho roku se stalo něco naprosto mimořádného. Příchod Monzun se opozdil o celý měsíc. Celý červen a na počátku července trvalo stále počasí. Teprve 7. července začal padat sníh. Kdyby se to bylo přihodilo před dvěma lety, kdy dokonale připravená výprava podnikala nápor na vrchol. Tenkrát to nemělo význam. Shipton a jeho druhé vystoupili sice na Čankla, ale neměli žádnou možnost zautočit na vrchol. Za to výprava zcela splněla své průzkumnické poslání. Ze sedla mezi Pumory a Link Trence zrekognostoval šipten údolí ledovce Kumbu na jižní straně i Viděl velký sráz, jakož i vysoký horský kotel, západní kum. Nestotožnil se s názorem Meloryho, že tam tudy není naděje na výstup k jižnímu hřebení Ivilistu. Avšak cestu do Olvojí Kumbu nenalizli ani teď. Bylo zjištěno, že velehorské akce v oblasti Ivrestu nejsou možné po příchodu Monzunu. Za to těžnice z příznivého předmonzunového počasí dobyly tři sedmitisícové hory. Kartapu 7221 metrů, Kelas Rock Peak 7065 metrů a Karta Changri 7032 metry a asi 20 hor 6000. Trvalým dědicím výpravy je fotografická mapa tibetské strany Ivrictu v měřítku 1 k 20 tisíců. Za to následující šestou výpravu z roku 90, 1936 stihl naprosté fiasko. Byla to opět těžká výprava s velkou účastí pod Radlížovým vedením. Účastnili se jí z roku 1933 Smythe a Win Harris, 40 z roku 1935 Shipton, Kempson, Warren a Wigram, jakož i nová hvězda himalajismu Peter L. Oliver, který se vyznamenal druhým výstupem na Trishul. Lékařem byl doktor Noel Hamprais vedoucí transportu major Morris a poručík G. M. Gavin, radistou byl Smith Windham. Tohoto roku měli opravdu velkou smůlu. Nebylo sebe menší mezidobí dobrého počasí mezi zimou a příchodem monzunu. Ne 14. května byl založen tábor na Chang'e -a, a již o čtyři dny později se začal sypat monzunový sníh. Všechny pokusy o výstup stůj co stůj museli skončit ravinou na svazích pod sedlem tak, tak, že Harris a Shipton dne 6. června vyvázli bílé smrti. Jediným úspěšným činem výpravy bylo založení obrovského skladiště potravin a zásob na Čanglá. Přibližně půl druhé tuny zavazadel tam zasypal sníh. Po výpravě na podzim vrátila se na vrasní vrub část šarpu do průzviku a toto skladiště si rozebrá. Tento neúspěch se musel odrazit na dalších plánech. Než pustili ze zřeta a Iverist, rozhodli se angličané pracovat hospodárněji. Šéfem malé lehké výpravy byl roku 1938 zvolen Harold V. Tillman, známý za stánce omezené výstroje na minimum a opatřování potravin v mezích možností na místě. Sehrná parta starých himalajistů Šiptena, Odela, Smita, Smajta, Vorena a Olivera byla doplněna jediným nováčkem Pítrem Lloydem. Rychle se pohybující skupina dorazila na Rongbuk 6. dubna. Po ostré zimy a vychřice, které tam ještě vládly, ustoupili do údolí Karta, aby tam čekali na oteplení, které sice přišlo počátkem května, ale hned s ním začal padat sníh. Po druhé nenastalo mezidobí pěkného počasí mezi zimou a létem. Přesto byl s obrovskou námahou založen tábor na Čankla a dva nad ním, šestý nejvyšší přibližně ve výši 8300 metrů. Mezi šesti šarpy, kteří tak vysoko vynesli základ, byl vedle Rinsinga Bhutiji, Wangdi Norbua, Lopsanga Šerpi II., Langpa, Tenciga a Daceringa, rovněž Tencing Norkei Butia, který získal řád Tigra za svou cestu k vrcholu. Z tohoto tábora se pokoušeli podniknout vrchové nápory Shipton a Smite ne 9. června, Lloyd a Tyrmen orverny později uvázli ve sněhu hlubokém popás něco málo nad táborem. Při této výpravě používal pouze Lloyd kyslíkové přístroje poprvé od roku 1924. Ostatní horolesci vlivem Tirmena, který byl zapřísáhlým odpůrcem kyslíku, si na něj vůbec nevzpomněj. Bylo nepochybně podivné, že se v letech 33 až 1938 zcela upustilo od pokusu s kyslíkem Přestože výsledky druhé a třetí výpravy mohly být pobítkou ke zlepšení konstrukce přístrojů a tím k jejich dalšímu použití. Jediným úspěchem výpravy byl prvovýstup na Changla od západu, z bazénu ledovce Rongbuk hlavní a první Traverse průsmiku. Výkon bez praktického významu, nebo se ukázalo, že přístup z této strany je delší a méně pohodlný než doposud užívaný tedy od východu, a při stejně ohrožený lavinami. Avšak náklady výpravy byly nepatrné pouze 2000 liber, čili šestkrát méně, než stála předcházející velká výprava. Přispělo k tomu do značné míry i omezení potravin na nejjednodušší a nejhospodálnější, jako je například masový výtažek Pemikan. Účastníci výpravy ji proto nazvali položeltem a polovýsměšně Pemiken Expedition.